Takže jsme velice rádi, že město dostalo další zavlažovací vaky na naše stromy. Někomu by se mohlo zdát, že v letošním roce je to zcela zbytečná záležitost, že pršelo dost, ale je nutné si uvědomit, že stromy mají kořeny relativně dost hluboko a ta voda se k ním tak snadno nemusí dostávat. Ale na druhou stranu ty vaky nebudou sloužit pouze letošní rok, ale můžeme říci, že se tak připravujeme na další období, protože příroda nám v minulých letech ukázala, co umí, a i na to se chceme připravit. Předně bych chtěl poděkovat Královéhradecké provozní a vaku za tento příznivý počin, za tento příspěvek ke zdárnému vývoji městské zeleně. Tyhle ty vaky jsou používány u mladých výsadeb. Začínáme tady v ulici v Lípkách a postupně těch 150 vaků, které dostaneme, tak budeme umisťovat po celém městě. Vybírány jsou vždycky lokality, které jsou ohroženější z hlediska sucha, to znamená takovéto úzké refíže, kde vlastně je malá zasakovací plocha, kde i když prší, tak třeba ta voda odtýká, jako je třeba tady z jedné strany komunikace, z druhé strany chodník. Určitě budou ty vaky umístěny třeba do Buzulucké ulice, kde vlastně jsou taky nové stromy, je tam taky takováhle úzká refíž, najdou uplatnění tady v Labské jedničce a na mnoha místech ve městě.